Krásný den, vítejte u sledování Expressu Hradce Králové. Dnes vás vezmu na jednu unikátní výstavu a to rozhodně není vše. Pojďme rovnou na to. Technické služby Hradec Králové v těchto dnech opravují hned několik chodníků najednou. Magistrát do rekonstrukcí investuje miliony korun. Pěší se tak brzy projdou po opravených chodnících a novou fazónu dostane i schodiště v podchodu na třídě Karla IV. V nejbližších týdnech začne oprava historického schodiště v Jiráskových sadech. Ta investice je poměrně významná. Jenom v nejbližší době se proinvestuje víc jak 12 milionů korun do opravy chodníků, takže občané to určitě uvidí. Není to poslední investice, pokud budou další finanční prostředky, budeme se snažit opravit skutečně, co můžeme. V současné době už probíhají opravy v ulici U Střelnice, v ulici Bratří Štefanů, v ulici Na Dřevěnce, dále je v plánu oprava chodníků v ulici Poštovní Březradě a v ulici Za Škodovkou, kde v současné době probíhá rekonstrukce vodovodu a kanalizace, takže tam práce budou zahájeny v letních měsících. Technické služby opravují také vozovky. Dojde k úpravám v blízkosti základních škol na Novém Hradci Králové a v ulici Spojovací ve Svobodných dvorech. Silnice u škol budou červené, díky takovému povrchu totiž budou mít lepší protismykové vlastnosti pro větší bezpečnost dětí. Projekt, podle kterého se má na Hradeckou rozárku vrátit sjezdovka, je zase o kousek dál. V pondělí záměr vybudování celoročního sportoviště spolu s vyhlídkovou restaurací schválili hradečtí zastupitelé. Město chce soukromému investorovi pozemky pronajmout na 30 let. O ceně se ještě bude jednat. Vyšlo další číslo zpravodaje města Radnice. Ve vydání si můžete i online přečíst o otevření mateřských škol, cenách jízdného MHD, které se zatím nemění, nebo o stěhování sběrného dvora v Kuklenách. Hradecký kraj je mezi prvními třemi regiony České republiky, kde budou moci lidé po delší době navštívit muzea, galerie, památky a některé další kulturní objekty. Otevření plánuje i Muzeum východních Čech, které zatím počítá v květnu jen s víkendovým provozem. Zahájení plného provozu muzeum zatím plánuje od 28. května, kdy otevře výstavu sezony Rudolf II. Umění pro císaře. Sbírka přinesla potravinové bance Hradce Králové přes 10 tun potravin a drogérie. Loni na jaře se sbírka kvůli pandemii nekonala. Letos se uskutečnila za přísných hygienických podmínek. Do 2. května mohou lidé darovat potraviny a drogérie prostřednictvím online nákupů. Galerie jsou zavřené, ale v Hradci Králové se na výstavu dostanete. Musíte ale zajít do kostela. Ty otevřené být můžou. Konkrétně v kostele svatého Ambrože jsou momentálně přístupné hned dvě expozice. Stačí jen zavolat a můžete se kochat. Potřebné telefonní číslo je na dveřích kostela, který spojuje ulice v Lipkách a Nerudova. Výstavy se mění vždy po měsíci. Galerie Ambrož funguje od března zhruba tak do listopadu. Výstavy vlastně může navštívit kdokoliv během dne. Momentálně jsou zde vystavena díla Lenky Vilhelmové a Kláry Sedlo. Na skupinové výstavě Živly prezentují především obrazy inspirované Vojničovým rukopisem. Vojničův rukopis je staletí starý manuskript, který nebyl nikdy rozluštěný, taky se mu říká nejtajemnější kniha na světě. A obsahuje, kromě tedy záhadného textu, obsahuje i nákresy neexistujících rostlin, které si autor buď vymyslel, nebo podle některých teorií je viděl v jiné dimenzi a tak dále. Prezentuji na výstavě pojmenované Živly Elements tři nedokončené cykly o velkoformátových obrazech pod názvy Plující ostrovy, Litanie, zvuk zlamaných křídel. Klub konkretistů pořádá výstavy v Ambrožovi už přes 20 let. V místním kolumbáriu jsou uložené ostatky třeba někdejšího starosty Františka Ulricha. A náš Express je u konce. Já vám děkuji za pozornost a za týden se těším na viděnou.